za 10, piči. Nevím, tady. To je docela, jo. Nejvíc nás byli hotoví na mojím poli, jsme to vlastně přijeli. No tak já tam si pojedu, vej. Nebo asi nebudu z toho veselýho. Je z toho nebudu veselýho. Mám nějakým potokem, vole, reči. A kde tady je potok, vole? Jakože když to jede, jak to vyjede všechno, no. Ty pičo, Ty člověk se vorá ve žďáře. Víš, to jezdí tam, ať ne? To nevymyslíš. Ty vole kompletně zvorá. Teď se přidržet přední brzdou chvadat tvrdě, jo. To se zahrabeš, vole. No je, jde tady. Kurva, žerom. Že to je 7 kilo? Jo. Ty mě to vrne, vole. Ten strom píče zaházel, vole. Hajzl. To je, vole, jak máš ty, vole, ty hnojáky, vole. Co? Jak vyzrazíš hnojej, vole.